Dobrý ráno, tak já nevím, kolem 9. hodiny jsme v Bavorsku a jedeme se tady podívat na nějaký auta, prostě směr Bavorsko, Mnichov. Je nádherný ráno, začíná už jaro, je to úplně parádní. No. Miluji tady vůbec Bavorsko, mám strašně rád. Ono se totiž říká, že tam, kde teče Dunaj v Německu, tak nám jsou jako víc zpřízněný ty Němci, že nám jako líp rozumějí a lidi stejně líp cejtěj. Slyšel jsem to často od lidí, co emigrovali tenkrát v 68. a tak, a hodně jich zůstalo v Mnichově, já nevím, třeba ze známých lidí, myslím, že Marie Rotová tam byla, Karel Kryl prostě, a cítil se dobře v Mnichově, v Regensburgu a tady v těch městech kolem Bavorska, jo. Tady prostě, když řeknete, že jste Čech, tak vás budou trošičku líp v vozovkách, jo. Třeba ta u Düsseldorfu jim to úplně jedno, jo. Pojďte, tam byl nějaký klášter nebo něco takového. Je hrozně hezky. Tak dneska máme plán, jdeme se podívat na, co tam máme za auta. Teď se jdeme podívat na Ford Tourneo Connect, pak se jdeme podívat, jo, máme tam toho víc, máme tam nějaký F-Pace s padlým motorem, a máme tam nějaký Ečko Mercedesa 200 benzína, protože člověk chtěl 200 benzín, a máme tam potom ještě nějakýho novějšího Bavoráka 540 iX, tak uvidíme, co nám z toho všechno vyjde. Těch aut máme do večera dost, tak uvidíme ještě. No. Říká velký parkoviště, že to nemůžeme přejet. Že nám dal přesný číslo. Tady to je on ten Connect. To je ono. Super. Tak pojď, považujeme na roušky. Tady jdeme. Vím, jak je odrbaný to auto trošku. Haló? Kristi? David. Kam hier anschauen das Fahrzeug? Ja? Ja? Okay, gut. Ich bin auch gerne fahren. Ja, ja. Ich habe der Kunde, der wartet für die Bilder und was. Ja. Jo. Jo, jsou tady nějaký škrábance, ty on nám říkal. Problém těchto aut je, že jsou vždycky dojetý, jsou firemní auta prostě, no. Tady jsme, pojďte ukázat, Ivane, tady je trošku nachytovaný ten lem na tom. Tady máme kolem 250, tady je 1600, tady je 600 a tady je 1000, no. Tady to bylo nějaký zmáčkový prostě, no. Tak, jo, zase otáčí kamera kam chce trošku, no. Takže tady v těch místech to bylo takový nějaký zakytovávaný. Ale celý to auto je hodně odrbaný jako celek prostě, no. Já jsem to už trošku tušil z těch fotek, jo, ale záleží na co on to bude potřebovat. Asi vyndáme i ty, vyndáme z toho, abychom se podívali, jak vypadá ta podlaha pod tím. Ale a viděl jsi tohle, Ivane, tohle to je hodně, Jakub tady říkal, hele, tohle to je úplně totál, no. Protože v tom vozili věci. Měli skopený sedačky, vozili to, no. Tak oni od toho jsou tyhle ty auta prostě, no. Já jsem to jako myslel, takhle bude vypadat, no. Ale mi ten pán říkal, že jako mu jde o tenhle stav prostě, no. Teda stav o tenhle ten konkrétní auto, že jich tolik není, no. Chci potřebuji dofotit ještě ten. Tady ten dekal. A to tady posílá zákazníkovi. Co? Toho to je odrubané, že tady vozili něco dlouho. Nějaký dřevo. Dřevo. Voze, jo, to vidím, no. A tak se drží vrač, člověče, tady v tom. Vidíš to? No. Dobrý, tak pojďme to nastartovat. Tady posílám průběžně fotky, protože těch věcí tam hodně. Ale ten motor je typu. On s tím přijel, Ivane, to je jasný. Tak pojď, tak vidím, s tím přijel. Mě víš, když je to někde vyparkovávají z bazaru a dělají blbce prostě. No. Potřebuji baterku, máte vyndanou někdo? Potřebuji baterku, když tak. Jo. Ten dále hezky ten motor. Podívej se po servisce. Šegef jsi nám čufa? Kdy? Šegef jsi nám čufa, oda? Ach so, OK. Servisku má v kanceláři, mi říká. Kolik to má na toto auto? Ale taky vypadá tak na 2 kila, no. Ale já myslím, tam bylo 100 na tacháku. Co? Ta kamera si dneska se dělá, co chce, úplně, ale toto.
Co? To bych řekl, asi, asi kilometr jsou pravě, ne? Ne, tak to jsou určitě pravě, takový zdojetý to auto prostě. On taky má jenom tyhle ty auta, ty užitkový prostě. A ten motorový agregát je dobrý, jako ten agregát je v pohodě. Jsou tady prostě optický vady, no. To je v pohodě za mě. Jo, tak 150 mnou už to potom má nároky. A mi ta kamera vůbec odmítá jet dolů. Tak já si můžu natáčet dolů. Nevím, nefunguje vůbec. Ale podívej, to sklo, Ivane. Jestli si teďko všimnu. To taky jako taková drobnost, že nám to neřek, viď? Je hodně dorychtovaný to auto prostě ze všech stran. Koukali jsme ještě, zimní kola jsou minimálně na jednu zimní sezonu, to je v pohodě. Ale mají velkou hranu destičky, teda velkou hranu kotouče. Na destičky nevidíme přes ty plecháče. Spodek vypadá dobře, ale tady jsme viděli, tady je padlej doraz na tom tlumiči. No. To jako není žádná velká věc, ale je to taky utržený. No. Jinak průvozek vypadá pěkně, přijdu taky. No. To je všechno v pohodě. Ale to je hrozně optický vád. Já rozhodla to majitel, aby si nestrácíme v finále moc čas, protože má i kameru to auto. Zařaď mi tam, ukaž mi kameru, jak na tom běží. Jak ti podržíš takto. Dejte mi tam někdo jednom zpátečku. On to má celkem výbavu to auto. On to má docela výbavu to auto, no. Má navigaci a tak. Dáme zpátečku. Tak. Ta běží, no. Pěkně na kamera docela, no. Je to rozlišení takový jak na Oplu trošku, ale to tak je, no. Co tam ještě kde je? To tak asi to nejmenší, ale musím taky nafotit, no. Přední světla vypadá jak nový. Jsou normální. To prasklý okno taky ale problém. Ale to on, jako my to víme, že to bude takhle vypadá. To asi jako podbízivě dobrá cena na tom. Nestojí kolem 15 000 euro. Je to 2.18, 1.5 TDCi. Co ten stav? Technicky asi je OK, vypadá zatím, veď, ale opticky je hrozný. No. Že se z něj neprojeli samozřejmě. No. To přední okno nám taky vůbec neřekl, nevím proč, protože to všiml ještě na Audi. Ono je hodně špinavý, ono podle mě ani nemyl schválně to okno. Protože to okno je takový, no, úplně ani nevostříklo, jako fakt je špinavý to okno. Ale určitě, Ivane, ten to určitě nemyl, podívej, aby jsme si to nevšimli, viděl jsi to? Jsem to taky takový rozhozený. Ale to má to hodně vodírek, já myslím, že technicky bude dobrý, ten motor jde fakt hezky, jo. Ale to prostě takový typický služebák, je hodně odrbaný to auto prostě, no. Ten doraz je spadlej, no, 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 zádu je spadlej doraz na tom pod tím PR-em a všude je prostě 1,1 milionu škrábanců prostě, no, na tom autě. No, možná pojede s váma, to je jedno, prostě projeďte to auto, jak jede. Se aspoň takhle podívám, jak vypadá, jaký má zvuk, když jede. Zákazník prostě taky otrávený z toho, že tam to prasklý sklo, to já jsem otrávený z toho nejvíc možná i. A říká, že prostě kdyby dostal slevu, jak by asi do něj šel, šlo o to, že zákazník prostě říkal, že těch aut není tolik na výběr a on to auto celkem nedá dlouho a vždycky najde jenom jedno, pak najde jiný za 14 dní nebo za 3 neděle a není to, že by mi těch aut poslal třeba 5. Jo. Často tyhle auta, Korty, Fordy a tyhle ty služební auta bývají takový, tak tam to ještě natočím, takový prostě firemní autíčka, no. Takže kdo má ruce, nohy, tak s tím jezdí, tak se k tomu chovají a je to šéfa, mě to nezajímá, rozumíte mi, tak to prostě je dost vidět, no. Ale oni technicky zase jako bývají v pořádku ty auta, jo. To oni se s Němci takhle nezničí, ale prostě jim jedno kde zaparkujou, u čeho, pod čím, jestli do toho někdo bouchne a tak, no. Tak nevím, no. Jako nemůžu tohle takhle. Mě vadí hlavně auta, které jsou nějakým způsobem podvodní, jo. Prostě a tohle podvodný není, ale je dodrbaný, ale jde o to, jestli on to bude mít na rozvoz nějakých věcí a ne v tom vozit rodinu, tak on to třeba vidět taky nebude. Jo. Někdy mi někdo řekne, hele, já mám malou elektrofirmu, budu si to taky prostě tady vozit a já to odrbu taky, tak to je jasný, že to není důvod, aby jsme to nevzali. Jo. Jezdí to tady na dobrou naftu, většinou tomu nezlobí střiky nic, prostě všechno funguje na tom autě dál prostě. No. Já vám tady projíždí na parkoviště, ještě to asi někam dál projet. Takový hezký autíčko, no. Je to vlastně taková konkurence na Kedinu, no. Což samozřejmě já ty Volkswagen mám vždycky rád, ale tam je vlastně ta pořizovací cena je vždycky hrozná. No.
Jinak ale co vám musím říct, jo, hele, přesuli jsme Q7 na 19 a já už ty, ty kola tam mám ze starý Q7, já měl předtím černou Q7, ale to je o tolik lepší jízda, my tam máme 20 zimní, 20 a ty jsme měli 19 s letním obutím, protože já je tenkrát nově obul, tak mi bylo líto se jich zbavovat, tak je prostě používám tady dál, jsou to originál Audi kola, jo. Ale to tak jede o hodně líp to auto, to je prostě tak komfortní. Já to vždycky nevěřil, já vždycky někomu přijel s S-klase, on to měl AMG kola, sundal si je z toho, ne vždycky, ale už se to dost stalo. A sundali si z toho AMG kola a říkali, hele, nejlíp to jede na zimních 16, jo. A to zase mám úplně stejný pocit, tak buď stárnu, nebo nevím. A to auto na tom i perfektně sedí, ale fakt na tom jede perfektně, takže kdo má Q7, velký kola vám to zabijou, no. Nevím, samozřejmě, ještě tam ten motor 4.2, tak tam asi potřeba jsou ty velký kola kvůli váze, kvůli všemu, je to asi se bude chovat trošku jinak, ale na tohle 3 litra úplně ideální tyhle malý kola, no. Tak uvidíme, s čím přijedou, no. Ivan tady těm autům rozumí, tak on to projede prostě, no. Jsi to říkal, ne, ty kotouče, no. Jsem on to psal. Dobrý, nějak jde dobře to auto, jo, trošku horší brzdy, je, že bubnujou, jo. Bubnujou. Prostě předek. Takže nevím, no. Prostě brzdy na výměnu, to, co si řekl, ty je necta, dobrý. Takže od auta odjíždíme, nějakou slevu jsme tady domluvili, to auto je inzerovaný 15 390 a prodávající by souhlasil s cenou 14 800, což je 600 euro dolů. Předním oknem by se z toho vyměnilo, ale ten zákazník to má na ten účel, který já zase zapomněl zeptat na začátku, a to je na ten, že v tom chce vozit děti. A jak v tom chcete vozit děti a jezdit rodina, tak vám potom ty škrábance a tohle vadí. Když to necháte firmě, tak vám to je jedno, protože to stejně odřou zase zaměstnanci. A on to má prostě na privátní účely, takže posíláme mu fakturu za prohlídku a jedeme zase dál hledat auta. A to byl přesně důvod, já jsem k tomhle autu nic jiného neměl. Měl jsem tady 500 koňovýho F-Pace, který se nestačil vyzvednout a prostě jsem říkal, hele, musíme k tomu něco mít, kdyby to auto nevyšlo, už to tak vidím voděrky. A tohle je přesně ten důvod prostě, jo. Nemusíme to brát, zákazníka to stojí teďkon 3 000 ta prohlídka, tam jsem byl nějaký krám nebo něco, někam zajedem. A de facto stejně ušetřil na to, kdyby jsem jel takhle nebo tak, jo. Takže auto neberem, hledáme dál, zase tam pošle jiný auto, tak uvidíte jiný to turno. Jak se s tím mělo jinak s tím autem jako celkově? Je to jako kedy na to jede? No, něco podobného. Ale vždycky ten Ford takový hlučnější a tak, víš? Je to vůle, prostě v roce je to prostě Ford, je to dodávka. Kedina je furt naladěná jako osoba, jak víc mi připadá prostě. To je furt takový Turan, málo odlučněný. No, skoro, no. To, ale je to hodně podobné, hodně. Tak pojďte se na něco k jídlu, já mám úplně hrozný hlad. Se krásný město v Bavorsku prostě, já mám rád tady ty městečka, tyjo. Tady Četníci, tyjo. Taký polomrtvý město, veď. Kolik je hodin? 11. To ještě nebylo mít oběd, jak se něco dáme někde. Ještě musím zabrat to městečko, to je fakt nádherný tady. Krásná dlažba tady. Ale Bavorsko je prostě hrozně hezký. No. Ale jestli se dáme tady nějaký pečivo, nebo už možná v oběd. Porsche tady hezký. To je jak z filmu Doktor Zort, jo. Kafe, hele. Pojďte nám si snídaní tady nějakou. Pěkný, fakt je vidět, že i renovovali pěkný. Chybí jim tady stromy, není tady stín vůbec. Tak už jsme přijeli takovým městečkám, jestli tady Kolbern Mur. Je to u rakouských hranic, já tady často moc auta neberu, oni bývají zrezlí. Hodně aut je tady z Itálie a z Rakouska. Přesně to, co nemám rád. Jdeme se tady s námi podívat právě na Jaguara F-Pace s padlým motorem, a ten je teda z Rakouska. No. Takže to je jako náhoda, že to je z Rakouska, a fakt je většina aut z Rakouska. Jo. Máme tady takový to našeho kamaráda Tyla, byli jsme u něj občas na nějaký výkonný auta, ale nic tady nemá zajímavého, jsem koukal teď na internet. Má tam jenom nějaký Ečko, AMGčko asi za 69 000 euro, což je stejně opět taková cena, že to pro nikoho není z nás. Takže já myslím na toho F-Pace a jedeme dál. Ten F-Pace je pro mě dobrýho kamaráda. De facto do Čáslavy, takže mu tam jedu trošku přednostně. No. My jsme tady jeli 100 km, jsme jeli hodinu a půl. Tylo. Hrozný. Veď Ivane, samý šousky, my jsme tady usunuli v autě a Ivan furt řídí. Tylo. Nikoho nepředjedeš. Omezený a jinak víte, co jsem dneska dělal? Dneska jsem pouštěl Ivanovi. Co znamená ha, Ivan? On to čte často od vás v komentářích. Když se objeví vždycky ve videu po dlouhé době, tak píšete ha, Ivan.
Já jsem říkal, co to je, ale tak divně na mě ty lidi jako volají. Tak jsem musel tu písničku, tu chalupku otoč se, nebo jak se to jmenuje, víte jaká je? Na YouTube a říkám, podívej, to mají Češi rádi. 10 milionů sklídnutí, to si za 9 let tam bylo. Tak jsem to pouštěl, aha, Ivan. Tak taky se jmenuje Ivan po dlouhý době. No. Ivan jezdí prostě, když má čas, Ivan to rozhodně nemá jako práci a spíš tam s náma rád jede. Teď plánujeme už výlet, je dneska čtvrtek a plánujeme výlet v sobotu do Švajce se podívat na jedno auto. Prostě máme rádi auta. No. Tak jsem zvědavý na to F-Pace, já je mám hrozně rád ty auta, jako rád. Já je mám rád, jak vypadají. Nevím, jak jezdí, hele, Fiat Coupe. Ivane, víš, že jsem měl Fiat Coupe, jsem jenom měl, jsem možná už tady vyprávěl. Hrozný auto na jízdu, hrozný auto na jízdu, jinak nádherný auto. Jsme tomu tenkrát říkali Ferko, jsme tomu říkali, jakože to je malý Ferrari. Jo. A já mám pocit, že jsem tam měl nálepky Ferrari, ale já tam nedával, ale byly tam nálepky Ferrari. A tenkrát někdo snad chodil u nás a říkal, ale fakt tam Kubert má Ferrari před barákem, fakt byl tenkrát. Jo. Hmm. Byl to hezkou kůži vevnitř, všechno, hrozně hezký auto. Ale na jízdu divný auto, přitom to jelo, dobrý motor. A jenom 2 litr jsem to měl, mě tom pak jel nějaký pětiválec výkonej. Ale od Ferrari. Je to počkej, že to říkali, že to říkali tenkrát. Ne, říkali, někdo dělá půlku od Ferrari. A to bylo jinýho motoru, ale myslím, nevím. Lancia dávala Ferrari Lancia, motor. No. To šlo hrozně nahoru ty ceny. Já jsem to chtěl koupit taky, se mi to líbilo před lety. Ale tam by prostě to máš pod Lancia jenom s lepším motorem prostě. No. Proto stará Lancia je prostě. No. Ty jsi taky někde kupoval, Ivane, tvojí Audinu. To bylo taky tady někde, tady v těch místech. Ne. Tady jsme ji kupovali, ne? Jo. My jsou dvě města, Kolbermoor a Rosenheim. A tohle Kolbermoor a je to Rosenheimer Straße, se tam jmenuje. No, ale v Rosenheimu jsme se kupovali. Tak to je ten druhý, to jsou vedle sebe takový dvě města, no. Ale já se skoro nejezdím, protože je to úplně zajíška. A z druhé ty auta tady nejsou žádný hitparády většinou, no. A tak tady jako dobrá cena. Ten motor oni vidí, že je rozbitej, takže to bude už jako opravat rovno. Se žlutý auto, M3. To má nějaký airpacket možná, jenom. Nevím, měl výfuky 4, ale... Já jsem tak rychle zachytil, polo. Ale zase moje nebylo Rakousko, bylo to považit. Ne, v této oblasti překupujou často auta z Itálie a z Rakouska. Jo. Protože se vozí na kamionech, rozdělím stran. Nevím proč, tady Itálie jak vyšita. Jako ono dolů je Rakousko a Itálie. Prostě je to první auto, první jako ne, pro první město v Itálii. Je to první město v Německu, kam můžou ty auta jakoby prodat. A jsou často tady. Hodně jich je třeba v Berlíně, ale prostě nejvíc jich je tady. Nevím proč. A Rakousko, já nemám rád hodně reznout ty auta. Musíme si projednout ten podvozek. On ten můj známý říkal, ale tam jenom někoho pošlu, že je rozbitý motor. Nejdeme doprava tady? Ne. A že je jenom rozbitý motor, že to veme, ale já mu to musím zkontrolovat. Se prostě bojím toho stavu. No. Já jsem nikdy neviděl hezký stav z Rakouska. Když jsme prostě jezdili pro auta, tak prostě jsem to vždycky napích. A bylo tam chyb tyhle v českých autech prostě. Vždycky. Víš, jako vždycky víc nalakovaný všechno. Co to je za Mustanga? Co je hezký? Dneska Mustang už je úplně rouš vzadu. Dneska je Mustang úplně běžný auto. Úplně běžný auto. Už vůbec dneska není atypický auto, takže se kamže zatím otočil. Od té doby, co zašli prodávat v Evropě, tak se všichni jásali, že ti udělají servis tady všechno. A od té doby to přestalo být exkluzivní auto prostě. Já nevím, kde to je. Tady nikdy nemohu. Máš samý nový auto tady. Já nevím, kde zaparkujem vůbec. Tam je nějaká toho vkladám. Ale nevidím ESV. To je pěkná hala, ty jo. Co mě tam má? To je 46, to bude tam. Máme tam kde zaparkovat? Jo, tam bude víc bazaru. Ty jsou vždycky takovýhle různý handlíři, přejmenovaný firmy. A tady něco najít, to je vždycky tragédie. Oni každýho půl roku mají jiný logo. Hele, Q7 bez ksenonu, to jsem tam v životě neviděl ještě. Q7 bez ksenonu, jsem viděl v Austrálii, no. Hele. Q7 bez ksenonu, to jsem v životě neviděl, ty vole. Vidíš jí? Tady hledáme F-Pace, tady je to nasekaný, tady jsou přesně ty bazary. Co nemám rád, ale tady jdu prostě známýmu, no. Na auto. Ale nechci to nechávat na někoho, aby to by dopadlo prostě. Poslat se jenom otávku.
Takže je to tamhle. Už nás tam poslali. Co je to ten Polestar? Je to jako Volvo prostě ta auta. Je hodně podobný tomu Volvo. Ale to byla levnější verze Volvo. Naproti mají Volvo klasický. Tak táta tady z Ukrajiny jezdí s malým klukem. Odvez asi rodinu z Ukrajiny. A kluka si bere do práce. Já teď, když vidím ty malé děti, jak jsem špatný tady z těch různých válečných konfliktů a tak prostě. No. To je vůbec, ale já jsem špatný, když vidím, jak se jim ubližuje kdekoliv jinde na světě. U nás prostě a jsou bezdomová, rodiče je týrají, prostě. To je hrozný. Jsem kupoval auto jedno. Jsem tady kupoval pro sebe Sharana 4x4. Strašně let. A nebyla to žádná hitparáda. Bylo úplně zrzlý to auto. Haló? Cayenne, hezký Cayenne. A kluci, musíme jít 20 km za ním. On to má jinde, úplně mu stojí to auto. Ale že veme jí papíry. Já jsem se tady na jiný auto, říkám, že to jsou Jogoši. Že už tenkrát byli. Taky hezký auto tohle. Je on couvaj, on by málem přejel, v Německu. 20 km už tě pojedem, on říkal, já tě jdu s ním, ale já si nejedu, ale si se tam jezdit. Tak řeknu, že auto nevemu a už mi nehodí zpátky, tyjo. 20 km už tě pojedem, já se zblázím. Ale kam právě? Ale já nevím, řekl jsi směr dálnice, no. To je podle mě tam. On je vlastně v tom Ačku před námi, zase ani nevšiml, to je Ačko. Říkal 20 km směr dálnice. Ne. Pak jsem pojedeme dál. Čem bral papír, ještě se ať se prolídnem. Se ptal, jestli máme otávku. Já říkám, že ne, se na to musíme podívat prostě. Takovýhle F-Pace by to měl být, ale jako ten starší asi nějaký. Ivane, přesně tady, vej ty hory. Si představuju to Mercedes G, to cabrio třídveřový. S 500. A jezdí tady po horách, jak doktor z hor, tyvo. A on to fakt měl ten graf v tom filmu, a to fakt je přesně auto sem, tyvo. Obrovský kupce, velký výkon. Při ty auta tak najeli, tyvo. Jsem se mít fakt 500, aby to jelo. Tak to bude ta dílna. 4 baráky tady. A dílna. Jako u nás. Na vesnici to levnější udělají. Dílna je pořád. Ten baráček, ty. Ivane, a ty, Ivan, ten stavitel. Ivane, a nikde fasády, viď? Hele, a zatím bude hned tohle, to bude rozbitá 132 T5. 100%. Jo, tady asi došla baterka, tak jsem se stavili přes klíč. Ale já vůbec se nemůžem dostat toho auta, on nemá klíče. Že nějaký, já to obejdu, že nějaký jeho kolega má klíče. Ten tady vůbec není. Už tam volám 2 dny, že přijedu, ty. Ty, Ivane, tam neprojdu, ale. Odpovědi ve stylu, když to nevemete, tak to veme, tak se to tady opravím za 5 000 €. Tyjo. A se jenom je upad, tyjo. To je právě dobře, nemá celá popraskaní sedačky. Wie viel hat gelaufen das Fahrzeug? Se tam kvůli to má, ne? To mi říká to, co já nic znám. Ale já nevím, no. Mě hrozně mrzí, že mám na toho klíčky, tyjo. Co je tamhle na tom okně, jako loketka, jako na odložení. Na odložení ruky, mi tam třeba nějaký flek taky. 146 000, podívej Ivane, ty ta sedačka, vidíš to, jak tam svítíš teďkon? Dost poproskaná, veď? Takže to mě vždycky ty rouvry, tyjo. Stejná značka. Ale já to vůbec nevidím na to auto, tyjo. Vidíš na tom něco, nějaký lakování? No, vezmeš to tam, já to. Vypadáš to měřičku, no. Primý. Houbnu, je lakovaná houbna nebo ne? Má malinko víc trošku.
Rány na ty, z toho bude... Budu strašně blbě fotit. To je plastik. To je plastik zadní. Jo, tady jsou normální hodnoty. A já vůbec nějakou mám vyfotit, jo, na tady odsaď. Dívej se prostě na optický vady, no. On prostě jako je s tím smířený, jo. Cože? A viděl jsi ze spora už to auto, je rezavý. Ještě pojď, jak to vypadá s tou korozí. Protože je to Rakousko. Rakousko je vždycky problém koroze. To je ale, Ivane, to je fakt víc vorezlý, tyhle tady. Prostě každý šroub nejde povolit. Takhle vždycky vypadá auto z Rakouska, vždycky, já ho takhle znám, tyhle. Nevím, kdo to kupuje, ty auta. To ještě víc vyfotit tady. Ne, no, takhle ta kasla vypadá špatně, no. Hodně voděrek takových drobných, no. Ale já prostě Rakousko nemám rád, já to neberu, ty auta. Tady je hodně hliníku všecko, jo. Ale co je železo, tak podívej se, jak je to vorezlý, no. Já mu to musím taky vyfotit, ale. Kotouče jsou jak nový, ale jsou strašně vorezlý prostě. Jo, zadní ne. Já nemám rád auta z Rakouska, no. Z Itálie taky ne, ty se vypadají hezky na první pohled, ale pak je problém s nima často potom. I když výjimky potvrzují pravidlo, to je jasný, no. Nevím, to mi mrzí, že jsem to přestal touto trošku jinak, že uvidíme, no. Jo, tady jsou ty voděrky. Cože? No taky mi neřekl, že není klíč, ani že to bude 20 km odsaď. To je jako nabrali čas. No. Dobrý, že tady můžeme dneska zůstat všichni, co jí teda snad doděláme všechno. Nic. No. Když mi přišlo takových aut už tady z té oblasti, já jsem fakt nechci vždycky jezdit. To prostě já říkám, tohle taky není úplně Německo, vždycky je to na hranicích. Z Francie je to Francie, je to na hranicích s Rakouskem, je to Rakousko. Tyjo. Teď se mi to akorát potvrzuje, prostě ten styl prodeje je hrozný. Mně nepřipadá to auto nějaký v top stavu prostě. No. Se není špatný, ale není ani top stav rozhodně. Nic, ale my jsme všechno nafotili, ať se to řeší prostě sami, no. Prostě jednat bude umět, já jsem tady sem chtěl zajet, protože se nepouštěl jenom říče, ale bez klíče tyhle jsem ještě auto nekupoval snad, ty vole. Víš, to prostě... On se jako lustruje teďkon, víš, přes jako Jaguara přímo, ale on ty auta dělá, on je mechanik, ale... Stejně, nejsem z toho nadšený. Je tam sada kol, ale nevím jakých ani. Nic, ale nemůžeme se zdržovat. Já řekl, ať se to dořešili spolu. Jsem mu stav auta popsal a hotovo prostě. No. Ten Motivan má taky na opravu. Podívej, hele, taky Rakousko. Pojď ty vorezlý brzdy, ale z Německa jsou vorezlý. A ty jsou maxi vorezlý. Pojď se u něj na ty zadní kotouče. Hele, ty už to nějak špatlili. Ale podívej, aby tam neměli tu korozi. A ty si vůbec nesedli a nebrzdí. Vidíš to? Jak jsou vorezlý. Ivane, podívej. Jak jsou vorezlý, tak stejně mu vůbec nebrzdí. Oni vlastně obrousili akorát od té koroze. Že tohle je Rakousko, tam nepovolí šroub prostě. Nevím, proč lidi vedou auta z Rakouska. Jako když je nějaká bouračka nebo něco, víš, jako málo ne je to, tak se to vyplatí, ale takhle vypadá Rakousko. Furt mi volej, abych jel do Rakouska. Já do Rakouska nechci jezdit, tak to vypadá. A to vůbec to, co s tím chceš dělat? To můžeš vyměnit. Stejně nemyslíš, že to jenom vorezné a všechno hezky běhá, to stejně přestane běhat. To je vyřízený, to není jenom prostě teď. Všecko tam, ty hadičky, to tam nepovolíš u toho. Nic, no, tak jsem si udělal vejhled takový na hodinku. No. On ten prodejce je v pohodě, jako se dá říct, jo. Já nevím, proč jsem měl klíče, já vím, že to je takový neprofesionální, jo. On prostě říká taky, že to nemůže, že tady prostě dal auto na opravu, tady mu vedli opravu na 5 500 euro, ale ten člověk, co to dělá, chodí normálně do práce, dělá to po večerech a odjel s klíčem. On ještě říká, hele, ty jsi mě na to auto volal a já to auto prostě buď ho prodám za tyhle peníze, tady za to nějakou částku, já ji nebudu říkat, protože to auto půjde asi dál na prodej, nebo to prostě opravím a prodám to s opraveným motorem, což je pro mě jakoby i lepší. On ještě říkal, klid, kdo si rozmyslete, dejte mi vědět prostě. Tak on se bude mě ještě zavolat jedno auto, dám mu vidět. No. Hele, pojďte ten starý Jeep, hele. Ale jak se rozjel toho kopce, jak už nemůže, viděli jste to, hele. On hrozně vylít, hele, on to ještě dojedem, pojď. Hele, on to rozjel toho kopce. A teď on zase začal zatahovat, asi podřadil. To bude 3 kola 100% nějaký. Kámo, ale ten maže do toho kopce, viděl jsi to? On je ten cyklista, já kdybych chtěl do kopce, jak v půlce už tady kolabuju, ty vole. Hele, viděl jsi to? Ty se mi to líbí tady, prostě to je takový hezký kraj. No už taky kolabujeme tady na vršku. Hala. Kámo, to nám je ujel ten Willis. Co to je za rok, to je druhá světová válka, ne, Ivane? No, nějak to takhle jezdilo ty auta, jo. Jo, ujel ty, vole, podívej, ale jak maže, ale.
A to zase i musí brzdit z těch kopců. To není jenom, že to jede do kopce. To musíš i ubrzdit z kopce. Myslíš, to byl Willys? Nebo to je něco novějšího? Mm. To nemohlo takhle jet, ten Willys, tyvo. Ne. Proč? On jezdil do 80. No a ten 80 jel do kopce, tyvo. No, tak to je... Myslíš, to tak starý, jo? To má normální značku, tyvo. To je pasovaný, oni si to posílají v krabici, to si dají koupit. Teď myslím, že oni jsou normálně prodávají se v krabici. Ale to jako původní z toho jako roku, co to vyrobili po válce. To je právě moderní, vane. To má moderní motor. To není tak starý, ty vole. Je, prostě je to původní. Rakouský značky, hele, na tom. Kámo, to je jaký osamělej voják, ty vole. To je modernější, ty vole. Podívej. To je jak nový, ty vole. No, je tady posouvaný, jo. Ale to zadní kola mu hází do strany, podívej, hele. No. Vidíš to? Jo, jo. A to druhý taky. Pojď ty nápravičky, hele, vidíš to? Přitom to má krytý nápravy. To jako G-čko, no. Maximum speed 40 mile per tohle. Kolik je 40? To je 60. To je víc, ale. To je víc, ten kilo. Kilo ne, ale 80. Já takhle nepoznám, ty. Poznám, že jsou tam LED světla, tak už to je modernější. Ale nic, budu nastavit adresu druhou. Pěkný, fakt. Oni tak to vyráběli furt tyhle. Tohle, to bylo tři firmy, co vyráběli vlastně to samé auto. Tady máš čtyřku na prodej. Když se dřív prodávali hodně aut. A on to mě napsáno, nicht zum verkaufen, není na prodej, to mě napsáno. Naopak jako. Protože v Rakousku jedeš a spoustu aut je odstavených bez značek. A oni prej snad mají značky a můžou si je přendávat na auta. Takže ty můžeš jakoby s jedníma značkama jezdit na víc autech, jako Švýcaři. Mm. Protože tam hodně aut bez značek na soukromých pozemkách. A ten vůbec nám jako upaluje, ty vole. Jo, tak jsem na tu dálnici. Počkej, já se na to chci pojít ještě. A to je fakt starý, to je fakt prastarý, viděl jsi to? Teď on nám skoro by vypadl zatáček, ten chlap, ani ten nemá štízek, jako na řetí skáče, ty vole. Hele, došlo mu. Ale teď to bylo jako na zpátečku. A nemohl najít kvalt podle mě. Ale vidíš to zadní kolo, jak mu takhle háže. To je guma asi. Možná, že tak on je to terénní auto, tak s tím projedeš někde a rozházíš to. Ne, ale, to celý kolo mu lítá. Ale guma nejsou. Měli by být těhletě, co má na hradí. Ty by na to měli. No. To má na silnici, on se tam tomu asi nedá tak jet. Ale ještě se mi pojďme, jak vypučí, ale. Takže my Jaguara bereme. Teď mi volal akorát zákazník, že to auto chce. Já jsem mu si řekl, ať si rozmyslí, teď ten byl taky v pohodě. Tak jsem asi bude posílat nějaký prostě smlouvy a takové věci. Takže Jaguar je vyřešený. Teď se jdeme podívat na Mercedesa E200, to znamená 2 litr benzín. A je to takový, takový nějaký auto roku 2018, 2019, něco takového, teď nevím přesně ten rok z hlavy, ale je to ten novější model samozřejmě. Auto záměrně zákazník chce ve 2 litru a chce ho v benzínu, protože on chce jenom benzín a kdyby měl větší obsah, tak se prostě obává větší spotřeby. Jo? A chce čtyřkolku, měl by to být formatek, protože nějak špatně zajíždí k baráku prostě, jo? Protože prostě nějaký Audiny v kvatru a posílám mi dva Mercedesy. A tenhle ten prodej se mě zdál nejvíc ze všech těch navolaných aut, protože je to prodej v Mercedesu, dva roky Junge Sterne záruka, to je samozřejmě vždycky celoevropská, to znamená nejenom v Praze a v Čechách, ale půjdete na dovolenou do Chorvatska, něco se vám stane s autem a taky se vám to na to vztahuje. Jo? A, takže tohle je výhoda, ty evropské záruky, nebo vůbec ta Junge Sterne záruka. Takže by se mi to měl stát dva roky záruku na vojetý auto a měl to starší majitel, který to auto už jim odevzdal a koupil si, oni snad mají Opel, já teď nevím, jestli oni řekli, že oni jim to prodali nebo někdo jiný, a koupil si novou Opel Mokka. Oni to někdy starší lidi dělají, protože se jim špatně nastupuje do těch jakoby limuzín nebo do kombíků, do těch sedanů, do těch prostě jakoby nízkých aut, jo. Takže si koupil Opel Mokka, z toho důvodu prodává svoje auto. Takže auto by mělo mít dobrý důvod, prodaný jakoby dobrý původ, prodaný v Mercedesu, to se mi taky líbí. A
prodejce je starší Němec, takže ten je taky v pohodě. Říkal mi, že je 40 let v biznise, protože ještě říkal, ale jsem 40 let v biznise, na autě nevidím nic, co by ti řekl, že to je nějaký kuřák nebo něco, než jsem blbec, řeknu ti, že to je něco, je, auto vypadá dobře. A teď co jenom mám takovou malou zprávu, takovou srandu. Po 2 kilometrech sjeďte doprava. Já jsem tam měl být v 1 hodinu. Teď je 14.38 a máme to zhruba 15 minut. A oni tam přijeli v 1 hodinu, 2 Rumuni, a neměli ani slovo, neuměli německy. A on furt se jich ptala, od koho jste? A oni, jo, tady auto. Tak jim ukazoval auto a on potom říkal, ukázal můj e-mail a říká, vy jste jako vy od Kuberta tady? A on říkal, jo. A furt mu chtěli dávat zálohu. A on říká, moment, to já nemůžu vám, ale takhle si vzít zálohu. A on mi vlastně psal e-mail a tady mi to prostě píše, jo, ale... Momentík. A tady mi to píše. Mi volá ještě nějaký Němec. Tak vám to dočtu za chvilku. Tak už jsem řešil ten hovor, to byl známý tady. Hele, a on mi píše. Tady Sehr geehrte Kubert, sorry, das ich mich noch mal melde. Sorry, že se ještě hlásím, ale přesně v 13 hodin tady byli 2 lidi a tady to Ečko 200 Formatic se na ně podívali. Oni byli z Rumunska, Herr Valeria. A chcete to auto koupit a zaplatit? A nebo to byli vaši zákazníci? A jsem jenom dneska do večera tady. Blablabla. Já mu nedvolám a říkám, hele, já jsem na cestě. Jsem za 20 minut. A mi říkal, jo, hele, úplně pohodě. Já jsem si zálohu nevzal, mám na ně telefonní číslo, nevím, jak se s nima domluvím, ale musím jim prý volat, říkal. Takže on jim ukázal e-mail a říkal, vy jste od Kuberta? A mě, Tak, tak víte co, Čechy, Rumunsko, pro ně to stejně cizí na všechno, no. Tak teď se nepojím to auto, protože to auto za mě za to stojí. Ale já vás stejně vždycky se snažím upíchnout do co nejlepších jako prodejců se zárukama, jo? A ty auta samozřejmě musí vypadat, ten se vám zkontroluju. Protože jsem rád, že potom ty záruky máte. Ale to neznamená, že se něco stane. Ale jestli vám to bude líp prodávat, ale máte tam 2 roky záruku, za rok se to auto přestane nějak třeba vám líbit, hodit, cokoliv, auto prodáváte ze zárukou. Úplně jinak se vám bude prodávat. Nebavím se o té době teď, že nejsou auta. Já to furt jdu jako podle předchozí doby, že člověk má na výběr a vybere se to nejlepší auto prostě. No. A navíc Čechách už začalo platit za dobrý stavy prostě. Už to nebylo jako dřív, že se to stali stejně a ten, kdo tam točil malý kilometry, tak to akorát dřív prodal prostě. Jo. A ten, kdo měl velký, jak to nikdo jiný nekoupil. Už dneska platí za stav auta prostě. No. A jsem tak trošku složitě vysvětlil, to je jedno, to, do toho zase nebudu zabíhat. Ale tak jedeme. A to už je několikátej Mercedes, kde mají venku vystavený toho žlutýho Mercedesa, toho malýho, to já nevím, co je to CLAčko. Jo, tak jsou Opel dohromady, on mi to říkal. Pojď, jsou Mercedes a Opel. Proto on řekl, že mu prodali Opel Mokka tomu chlapovi. A je to někde, a pojď, to jak novej, tady to CEčko. To měl normálně značky. Že to jezdilo jenom v létě, to Cčko. Od 4. do 10. měsíce to mělo. Pojďte, to CLAčko. On říkal, že to na hale, a že se dělal srandu, říkal, nebudou ani kroupy, ani mráz. Jak se na to můžete podívat tam, na tý hale. No, já jsi to neviděl? Ne. Já jo? Jsi viděl na obrubní. To žlutý není CLAčko, je to Ačko. A35. Moc hezký auto. Ale moc hezký auto. A hodně v tý žlutý je vidím, hodně ty auta. Začal si pojat tam na to Cčko, ale to má vyměněný přední světla, ale to Cčko jezdilo jenom od 4. do 10. měsíce, to znamená na jaře to vyndal a v zimě to měl v garáži, podívej ten lak, Ivane, hele. Ale podle mě ty světla jsou nový na tom. Ale... Ne, to červený, tady to koukám. To zlatý, má značky sezónní od 4. do 10. Ale Opel OPC, super auto, ale slabý na převodovku. Všechny odejdou, ty převodovky v nich. Tak se podívat, tady vypadá. Ty krá. A to není pro mě hlavně. Starší chlap, somr, nebo já jsem se podívat do e-mailu. Jo, to bude tamhle ten bělovací. Tak se směl. Ečko jsem říkal, že to je. To bude, já myslím, že to bude tohle, myslím, že to byla limuzína. Já taky se nepamatuju, já vždycky přijde tolik těch aut od těch zákazníků. Já prostě jí navlávám třeba 7 aut, tyhle prostě. Teď to nemá ten plnej displej, ale má to klasický analogový tachometr plus ten displej. Že je rozdělený. No, ještě ne, to bude jednou příplatkový.
No, jsou k tomu i ty zimáky, ne? Multibeam. Světla. Tu je to asi nejvíc. Co? Odřený? To bude od starých lidí. Starý lidi vždycky odřou předek a zadek. Vždycky odřou. Já jsem vždycky od starých lidí viděl lehce odřený auta. Zajížili do garáže a ztratili odhad. To, to jsou taky dvě. Celé jo, Ivane. Jsou výhody a nevýhody aut po opravdových seniorech, jo. Tohle z toho všecko je jako nový. To prostě byli lidi, kteří vůbec nešli do špatného počasí. Vidíš to, Ivane? Tady nevidělo sůl to auto normálně. Přitom jsme úplně v oblasti, kde je sůl, bude to všechno jako nový. A ty jsi říkal kardanku, ať se pojám ze spoda. Tam je odsaď, tam je černá taková. Jo, to je fakt jak nová. To je fakt jak nová úplně. Jak to je právě ze spodu to auto. Ze spodu je bombový to auto. To je fakt hezký, nesmí mu vadit ty drobný škrábance, je to úplně v pohodě. Hele, zase kluci, vrátíme se ke zpracování Mercedesu. Chcete se pozvracet? Se pojďte podívat. Zpracování Mercedesu, je tohle vůbec možný, ty vole? Jo. Je tohle vůbec možný u Mercedesu? A to je to, co říkám, že se na mé Mercedes originál zbláznil, tyjo. Jak tohle může dělat Mercedes, tyjo? Ale to vidíš i v motoru, já to vidím i v motoru tyhle věci prostě. Prostě to zpracování je čím dál horší, jim to jedno, co není vidět, je nezajímá prostě ty automobilky. A takhle to je i ze všem, protože zase jim znovu reznou podvozky, ale tady nerezli. Ta houbna je úplně jako nová. Ivane, ty jsi měřil všude vejšku, je všude stejná? Co je nevýhoda aut vždycky po důchodcovi. Někdy chybějící nějaká výbava, kterou prostě oni se rozhodli nedat. A vždycky drobný voděrky. Tady teda vloženě asi couval do garáže, nevím. A jsou tady prostě drobný voděrky, drobný voděrky. Ale pokud tohle nevadí, tak to auto je prostě v ideálním stavu. Protože důchodci nemusí každý den jezdit do práce 30 km. A prostě jedou, když je hezky, když je ošklivě, zůstanou doma prostě. A takhle to potom vypadá i na těch autech. Jinak jak nový, veď to, Ivane, úplně to auto, co? A fakt jako nový, doslovně jako nový to auto. No ale to, je to 18. Kolik? 18 000. 18 000 má na to jenom. No. On říkal, že si koupili Opel Mokka, že prostě už nechtěli jako sedana prostě. No. A já si říkám, koupili Opel Mokka, jak může vidět, co si koupili? Oni prodávají Opel. Protože tak Mercedes je drahý, pak po to omasuvuječko. Je fakt hezký to auto, fakt, to je jako není co řešit. On dostane dvouletou záruku prostě, takže dost auto stejně jde znova na servis, jako to ani nemusíme projíždět prostě, no. A cokoliv s tím bude, tak se teda se odvez do Mercedesa. Ivan, jak se do toho vejdeš? Mi se hrozně líbí Ečko v kabriu. Zkus, jak by si v tom vydržel dlouhou cestu. Je trošku špinavý od pilu, no. A to se potom takový maličkosti, když to auto také dokonalý, tak takhle vypadá, no. A na tom pneumatiky Hankook Ventus, to se mi teda baví. Což je jako takový závodní pneumatiky, já mám rázně rád, já mám na osmičce, já miluju ty gumy. Plně fakt mám rád a jsou z roku 2018. A auto je, takže to jsou originální kola. Auto je taky 2018. A přečeme si pár údajů, to je E200 z roku 2018, je to 18 000 km, 184 koní, 2 litr benzín, jo. Ale pneumatiky jsou na tom vlastně původní. Já mám pocit, jestli k tomu nejsou i tyhle zimní, ale to těžko říct, to můžou být i k tomuhle, protože ty vydávají auta. Všimněte z těch světel, já jsem se trošku pomíl, když jsem přišel. Já jsem říkal, že to jsou ty obyčejný ledky, to je sice multibeam, ale tady jedno světlo, ale Cčko má ještě tady ty ledky k tomu, on má trošku jiný to světlo. Mě ty Cčka někdy a ty Cčka a Ečka mi splývají, no. Ten motor je úplně jako nový prostě. Fakt jako nový to auto, celkově jako nový. Cenovka samozřejmě není nejnižší, ale je to jako nový. Ale oni tady jsou nějaký důchodci všude, tam jenom je starý S-Class původní značkou, ještě bez Deutschland. Já se schválně tady podívám, jestli je zpracování i na C-čku. Jo, ale skoro to samý. Skoro to samý na C-čku. Výhoda je, když jste na stejným autohouse, to je stejný auto, můžete si to porovnat. Ale podívej, ale to je úplně skoro to samý, ale to je to zpracování. A je to to napojení, ale to tam stejně dali na prasáka. Kámo, tady mají samý důchodce. Mě by zajímalo, či je tamhle ten mamut, podívej. Má původní značky, ještě jo, bez Evropské unie. Ty se dávali, myslím, do roku 2-3 nebo něco takového. Jeden majitel na to. My jsme to úplně přelídli, jak jsme šli to auto. Já jsem to nepřehlídl. To nedělal.
Hezký auta tady. Já myslel halu, že by někde za barákem halu a on má tady jako předávací halu. Ale on je pravej, vidí, tak oblečenej, ne? Ten chlap takhle. A on přišli do Muně, dávali mu zálohu a on říkal, ne, já tam mám domluvený s někým očilejška. Já myslím, že půjci, to je právě vlastnice Mercedesu. Ale já myslím, to jo, ale já myslím, že on je majitel, že se jmenuje Schmidt a ty se taky jmenuje Schmidt. A myslím, že mi říkal stejný jméno. Taky věci jak úplně nezajímají, stejně slevu z nich asi nevyrazíme, či to auto dostane záruku a tak prostě ne. Ne, mám z toho výborný pocit, já bych to možná ani neopravoval, to není moc vidět ty věci. Jo. Hele, já mám vidět, já teď ještě mám tady předávání o lidem nějaký modrý C-čko, jak říkal, tak on jenom jak s tím vyjede ven, tak jak to dokončí, tak já se s ním půjdu promluvit prostě, jo, tak se vám na chvilku ještě ozvu, jo. A poprvé vidím Mercedes a Opel dohromady, nikdy jsem to neviděl, kluci, nikdy. Vždycky jsem viděl Opel s Hyundaiem, s Kiou, ale nikdy ne s Mercedesem. Ale on říkal, že restaurujou starý auta, on říkal, Ivane, já nevím kde, ale on říkal, že restaurujou starý auta, že tam mají i nějaký Gčko nebo Unimog, něco možná takovýho. Ne, ale to není tamten. A že byl od Červeného kříže a že ho komplet zrestaurujou a že potom si ho Červený kříž bude brát na ty svý dny jako. Už mají takový ty výstavní dny prostě, no. Oni mají ty takový starší auta. Taky mají Esko ještě jedno starší. On říkal, starý Esko to nevím, ale on říkal, že tamhle to Esko stojí na opravu a on říkal, hele, my jsme kraj, kde jsou hodně bohatý lidi. A prostě tady mají takovýhle auta odnova, je jim to jedno, vozejí to na servis, furt to provozujou prostě, no. Podívej se, hele. Tohle to ale už má moderní značku. Tam už prostě jdou něco opravovat vyloženě. Ale tam ten má opravdu původní značku i na to. A on říkal, my restaurujeme auta, to je málo kdy, protože spousta sběratelů si nechává Mercedes nebo Bavorák restaurovat u nich. To je fakt ten první úplně. Nedělali ho v Rakousku v tom Puch? Unimog Autoherne München. To je hezký, tyjo, to je hezký. To je hezký. Teď jsem dlouho neviděl tu jedničkový a tamhle to je vlastně dvojkový Unimog. A ten taky jezdí už hrozně let nezměněný. Tam právě jsou některé díly, které jsou stejný s G modelem. Já jsem tenkrát objednával nějaký díly na Gčko, ale už nevím, co to bylo. Tak oni psali jako Mercedes 463 / Unimog. Všechny auta tady mají hezky, ale podívejte ten S-Class, hele. To je neuvěřitelné. Ivane, to ještě nedělali? To ještě nedělali Xenony tenkrát? Hele, Arts im Dienst, kámové, hele, takže doktor Zhor, kámo, on prodal Gčko, koupil si tohle, hele. Lékař na cestách, ale teď tu nálepku jsem hodně dlouho neviděl. No, 41 tisíc. Ne, je to. A to vypadá, že to originál. Říkám, jo, to je normálně na servis toho auto, říká. To je určitě originál. Tam je i to Becker Radio starý. Hele, tady jsou ty, viď? Teď víš, že i ty antenky jako parkovací asistenty nějak, co? No, to jenom ukazuje. Oni jak tady, ukazuje? No, oni, protože tady ještě nebyli park asistenty, takže to je, ukazuje jenom kraj, kde to auto přibližně končí. Oni tady, protože je dlouhý zezadu. No, pneumaticky vyjíždí. To je neuvěřitelné. Ty se lepuje v okno, to je klasika Mercedesu, ale mají to garážovaný. Alcantara nahoře. Ne, to je normální. To je normální. Ivan tohle má ho jak v kupé, tak ho má jako limuzínu. Ivan umí i tyhle auta jako zprovoznit, když najedou. Jsi vyráběl ty kabely, veď na to. Teď to auto má jednu nevýhodu, on má ekologický kabely, který se sami rozložejí v přírodě. Ale my se rozložejí na tom autě prostě, no. Mají se rozložejí v tom motoru, tyba, prostě, no. A to je fakt, kluci, stav, podívejte se na to. Šíbr, hezký auto, fakt hezký auto. A pojď všechno, co řekl ten chlap, sedí. Modrý C-čko si převezmou, Opel Mokka a už to jede. Opel a Mercedes, kámové, to jsem nikdy neviděl. Opel a Mercedes pohromadě. Takže jsme odjeli od Mercedesu a ještě zapomněl říct, k Mercedesu dostane zákazník, to už nám psal on v e-mailu, dostane originální sadu Mercedesových kol s pěkným obutím, který má na to zhruba 5000 km. A na autě teda dostane dvouletou záruku Junge Sterne, takže nám nic nebrání vůbec jakoby k
nákupu toho auta, takže to auto bereme. A teď frčíme přes celé město, přes celý Mnichov, tady frčíme na Bavoráka 540 Ičko, benzín. Tak ještě víme, jak to vypadá, protože on si chce vybrat mezi dvouma autama. A tohle první je z půjčovny, což já normálně z půjčovny neberu, já jsem si ptal, z jaký je to půjčovny, protože je tam napsáno Sixt. A Sixt může být i leasingovka. A on říkal, ne, tohle je Sixt půjčovna, ale oni teď, jak byl covid, tak ty auta z půjčovny nejsou moc zničený. A on říkal, ne, my jsme tam jenom prostě volakovali nárazníky a to auto je hezký prostě, jo, přijďte se na ní podívat. Auto má na to zhruba 18 000 taky kilometrů, 18 mělo tohle, ale myslím, že to nemá taky 18 nebo 14 000 kilometrů a je rok starý přesně, takže by nemuselo být opravdu doničený. Tak se jdem podívat, jak to auto vypadá. Podívejte tady ta zácpa, jaká začíná. A výhoda je, tam zase taky nedostaneme třeba nabídku na cenu, ale dostaneme tam úplně prodlouženou záruku. A to jsem úplně nepochopil. To auto je z roku 2021, takže záruku má do 2023, ale my dostaneme záruku, jakoby BMW záruku do 2026 v ceně. Takže to je pro mě rozhodující. Takže i když, Ivane, pozor, ty jsi vždycky nadali, ale tady jako nemůžeme jít ani rychle dneska. Takže i když prostě je to ještě rok v fabrický záruce, tak stejně je za mě výhoda mít záruku na autě do roku 2026. Říkal jsem to i předtím, kdyby se to prodával, líp sám to prodá. Jestli to půjčovna nebude to na tom vidět, tak nám to víceméně nevadí. Protože to druhý máme od soukromého prodejce, to auto je trošku dražší, má být taky nebouraný, ale je tam jenom záruka ještě rok od výrobce a víc tím není. Nebo myslím 3 leta tam snad byla, ale prostě dál už ta záruka není. Prostě je to od malého prodejce svým způsobem. Takže by mě se víc líbilo ta záruka. Tak zase do toho nezamotal. Tak jdeme na to. Já jsem nervózní z toho provozu, protože už vidím teď, že přijdeme prostě pozdě. No. Že nevím, jestli nám to nezavřou prostě to zastoupení. No. Tak už jsme tady. Pozdě, ale přece. Ještě tam vidím prodejce, tak doufám, že jde za 5 minut domů. Protože za 5 minut 5. Jsou tady do 6, takže jsme v pohodě. Pojď si všechno připravit. A je tam prodavačka, která je domů. Celá hezká holka, vypadá jak ta DJka, co jsme jí vezli auto. Jsem si že to je ona nejdřív, on byla německy, ty vole. Tady jako tady byla. Má krátký nohy, jinak hezká velká, hele. A ona mi nejdřív otvírala to bílý, to je ještě dražší, ale je to tohle z toho. To je auto jak blázen, ty vole. Ale je dražší, stojí 70, tohle stojí 61, ty vole. A je to, no, jsem ti to říkal, roční auto 2021, na je to 27 tisíc, říkal 18, tam ještě to trošku plete, 333 koní, 540 Ičko. To je ono. No. No, to nevadí, tak má 300, tak to řekneme dál, máme na výběr dvou těch aut. To je půjčovna, to je dolakovávaný to auto, to je na půjčovně prostě. Okay, it's offen, danke. To je trošku zlobý kamera, jsem snažil nějaký záběry dát, ale to úplně nejde. Ale hezký auto, tyhle. Teď jsme jedno brali, 540, a takhle na mě nedejchlo zevnitř, tyhle. Ivane, pojď sabáčku, potřebujeme. Je to půjčovna, neměla by být, ale víš jak, projeď to. Ne, to smrdí novo. Jsi nějak nový auto, viď? Ale přesně ta vůně jak na novém autě, viď? Dobrý, já to teda nafotit to auto celý. Hele, těch 300 bylo jenom na tom předním blatníku nebo ještě někde? Oni říkali, že tak trošku jako nárazníky opravili a tak, že to byla půjčovna. Ale jinak mě jde o to, aby to auto bylo hezký, no. Tady je záruka 2026 nám daj, no. Ale ono to je nějak místo, má. Dobrý, musím taky projezt ten motor a tak, víš jak minule teklo to turbo. Jo, to ono to odpovídá, protože je půjčovna, říkali, že to opravili místně, jako, víš? To je ono, jako smart reparit. Máte ještě kufr tohle auto vůbec? Tady je koberec, ale nic nemůžu zvednout. Já se něco vyndat. Myslím, že už není. Takhle je. To je všechno. Tam je baterka asi. Víš, že to už není připravené zvedání. Tady ta mikrozásuvka. Teď odcházela ta DJka, tyhle. Měla plnou normálně klíčů takhle, tyhle. Já jsem ji chtěl vzít a nestačil jsem, dopsal jsem zákazníkovi zprávu. Tak, jak vypadá motor, Ivane? Mělo by to být jak nový všechno v těch kilometrech. Hele, už odjíždí, ona měla o sebe hrozně klíčů. To se na ní pojď, co má za bavaráčka. Hezká holka, hezký auto. Měla plný klíčů takhle, ty vole. Hezký auto má služební. Hele, bez značek. Kámo, Němka, hele. A bez značek jde přes ulici. To tady normálně je trestný čin, ty vole. To se divím, že to tady někdo dělá.
Takže vlastně jsi vzala jedno auto, ale bez značek, ty vole. A víš, co je blbý, víš, co je nejhorší, když na to zapomeneš a přijdeš domů, ty vole. Stalo se ti to? Já jsem kolikrát jel projec auto, hele. A prostě jsem zapomněl, že ty převozky na to nemám, víš, jako sundal jsem je. A teď říkám, a teď já jsem třeba 5 kilometrů od domova, neměl jsem značky, ty vole. Jsem úplně se zhroutil, říkám, jak se vrátím, ty vole. To je plug-in hybrid, takže prostě proto tam není kufr. Co to je? Škodré kabely. A to jsou všechny ty nový, to už jsou ty mild hybridy, oni mají 48 V většinou. To jako nejsou úplně hybridy jako. Ale asi tam dali do zádu baterku prostě kvůli váze, no. Kámo, podívej, Turek si přišel koupit takovouhle X5-ku, ty jo. Teď si říká, která barva se mu víc líbí. Je to X5-ka, tam není ta sedmička, to je větší. To je jako nový auto, ty jo, úplně. Svedni mi ten kryt toho motoru, schválně. Nevím, jestli se to zda. Utrhni ten klid. No, čau. Nět, dobrý. Jo, telefonuje ještě, jo. To není, že by mluvil na mě, my jsme kurz ruštiny. Nevím. To je jak nový všechno, ty jo. Prostě 20 tisíc najet, no. Sporek je taky v parádním stavu. Roční auto prostě. Takový průměr. Já jsem hezčí, třeba na tom autě předtím, ale už jsem dělal taky daleko horší. Pozor, Ivane, pusť mi tam. Vývoj, taky hezká na tom autě. To je prostě nový auto, no. Žádný škrábance nic, no. Protože u těch půjčoven se tam musíme dívat hodně, no. Když tam vleze nějaký Tatar a pak neví, co s tím autem umět. Hezký to auto, za mě je to auto úplně v pohodě. Se je takhle záruku a doproč spíš tohle. Tak nevím, jestli bych chtěl vidět dvě ty auta, jako dvě prohlídky, anebo jestli mu bude stačit tohle, no. A ty páčky, jak na starých autech úplně. Však, víš, byste nepoznali, jestli to je sedma tyva z roku 2-3. No. To vypadá v pohodě. Auto poje stejně na servis před vydáním, oni se o tom bavili se mnou a bude tam záruka ještě prodloužená. Já jsem v pohodě s tím autem, se mu opticky líbí, ale už jsem mohl fotit detaily zákazníkovi. Finálně žádný senzace se nekonají. Mají ty samý bovoráky, bovorák. A auto jak nový. Já jsem se jenom bál, že bude z půjčovny. Někdy z té půjčovny jsou takový vřízení, někdo si v tom zapálí, někdo prostě tam něco převáží, tak to nějak poškodí. A to auto jako nový, to bych se vůbec nebál prostě. Takže já zákazníkovi auto doporučuji, záleží na něm. Já tady mám bezpodmínečnou nabídku, čtyřroční záruku teďko na to auto. Myslím, já jsem úplně v pohodě, auto jak nový. Nám to nastartuje ještě jenom. Vodebasta nemá dálku. Ale měl by zapínání na tom. Nage. Pojď, odevři mi motor, Ivane, a pojďte mi zkusit pustit webasto. Tady by mělo být taky tlačítko na tom. To je taky možný, ale naručně by mělo. Já nevím, jestli není náhodou až v menu tady to ovládání. Odevři mi jenom ještě houbnu, Ivane. No, ten je hezký, ten motor. Co? Hele, v menu to je, viď? Věď s tím jenom zajistím, jak se to jenom zachová to auto. Někde zahoď a jenom jak se to zachová to auto prostě. Takže ještě máme nějaké auta na prohlídky, ale je 6 hodin, za hodinu bude tma, za hodinu a půl. Já už si nic prohlížet dneska nebudu, na zítra mám tady ještě 4 auta, jsem zjistil. Tak tady ještě prostě přespíme a oběhneme to zítra. Mně se ten bavarák hrozně líbí, ale zákaznice ví ještě jeden, tak mu prohlídneme zítra ráno. To není problém prostě, já tyhle věci chápu. No. Víc za auto za dost peněz. Mě teda překvapilo, že to je půjčovna a pro mě se furt jako mění něco v životě. Já taky nemám vyhraněný názory na něco. Jo? Někdo říká, že si jako odporu, ale já vždycky se snažím přivez vám všechny možné názory jakoby v nabídce, jo? Takže abyste se sami rozhodli svobodně. Takže když někdo chce něco, tak taky zase mu to jakoby splním. Jo? Jako ve stylu prohlídnu to auto, nebudu jako svěřepě tvrdit jenom jednu věc a tady se prostě přesně ukazuje to, že mi ještě někdo dřív řekl půjčovna, tak jsem ani nejel na to auto. Každý auto vyřízený, hotový auto, kouřili v tom, odrbaný auto, jenomže jemte si to taky prémiový auto a to si nepůjčil každý, jo. Půjčil si to prostě někde nějaký manager, vedoucí, přijelo vedení firmy, tak si vzalo takovýhle auto, kdo takovým hotelem jezdí. Když si kupte, vidíte se na půjčovny, co stojí pro nájem malýho auta, nějakého Focuse a co stojí potom prémiová řada, stojí nesmysl. Takže to normálně lidi se taky nepůjčejí. A rozhodně tam nejsou nějaký velký poškození, ne velký, nejsou tam žádný. Takže ještě zákaznice vidět druhý auto, který je dražší asi o 5000 euro, tak my tam zítra zajedem. Jo? A jdeme se konečně najíst. Jsme nejedli ráno, jsme měli tu snídani, takovou menší a teď už mám na něco hroznou chuť, tyjo.
A pak jdeme hledat hotel, no. Tady mají parádní jídlo. Líbí se mi tam ten gyros, ten je úplně jak, když jsme byli v Turecku za Udem. Tak kdyby tam byly stejky napíchané. Super. A my si dáváme tohle hotovku. Ty hotovky jsou vždycky nejlepší v Německu. Jsou vždycky dělaný s láskou od nějaký starý turecký babičky. Fakt, ale. Já bych neříkal, že nám to přinese ven, jo. Ale kamaráde, ty si přeš koupit auto, dostaneš tomu gyros tady. To je výhoda. Ne, takový fakt hezký den dneska, úplně bomba, úplně jsem nadšený, tyjo.